A pak ještě jeden moment, který video pravděpodobně neskoumalo a dokonce Jiří Adam, když přišel k našemu reportérovi, tak si vyprosil, aby se o tom nebavili. A to je šlapák Romana Procházky na Jiřího Fleischmana. Tak neměl náladu se o tom povídat. Hele, teď Ivane, řekni mi, tohle je jasná penalta? Tohle je normální zákrok v anglické lize. Oni tam kopou oba. V anglické lize to je v každém, na každých 5 metrech se do toho řízne takhle. Oba dva. Ten jde taky do toho. No, ty jo, tady. No. Ten jde podráž. Chlapák, penalta. Jasný. Asi jo, mohl bych jí písknout. Jako nic by se mu nedal, ale já tyhle ty souboje vyhledával. Takže. Chlapák je penalta, jo? Je to pokud? Jo. No ne, pokud to tak nebylo, ale. Ne, tak pokud dojde ke kontaktu, asi tak jo. Zašlapák dřív nebyla penalta, jo? Myslím si, že ne. Aha, Radku, dneska je zašlapák penalta za tenhle. No, bylo to vždycky, pokud dojde, zašlapák dojde ke kontaktu, to byl tak, kolbisi, ne? Tak je to, tak je, pokud nedojde ke kontaktu, tak možná dřív to tak bylo, že byl nepřímý volný kop. No. Ty vole, jak nedojde ke kontaktu, to je šlapák, nebo není? Ne, tak ten hráč stále. Může uhnout, ne? No, minulý století. A teď mi řekni, tak jako je tohle zjevná chyba, prostě měla to být penalta? Já si myslím, že tady v tom případě... Kdo trefí ten malom první, na tom záleží, nebo ne? Je to taky hledisko určitý, nicméně, když je nastavený tady ten trend, že ten rozhodčí se jde podívat, tak tady v tom případě by ten ve voze by ho tam měl poslat, ať si to rozhodne ten... A nebo se ho přinejmenším zeptat, viděl jsi to dobře? Je to pro tebe pokutovej kov? On řekne, ne, pro mě je to anglický styl, jak říká tady Ivan, souboj omíč, nechám to rád. Ale bylo by dobré, aby si to, pokud to neviděl, se šel na to podívat. Jak vypadá dubajský styl soubojů o míč? Tak je to tvrdý. Já si myslím, že tam byl problém, že to trošku jako přifilmoval ten Fleischmann. Kdyby jako dostal ránu a že on spadnul trošku teatrálně a hned se zved, že je dobré. Jo. Takže to bylo jasný, že ho netrefil. Jo. Že to zahrál podrážkou šlapák, ale on tam šel taky. No, nevím, já bych tohle pouštěl všude. Když tam není jako kontakt, že ten hráč nemá balon a šlápli mu do nohy, tak je to jasný. Ale tady ten hráč hrál balon a pak nohu. Podle mě by byla škoda, kdyby se z toho fotbalu udělalo takovýhle halo, jenom že by se každý zákrok na tom videu pouštěl, prostě no, každý drsnění. To je zápas na 3 hodiny a byla by to škoda. Ten fotbal je ta krásná hra, že by se měli zkoumat jenom opravdu takový ty kritické situace, jako je ruka, jako třeba ta penalta na toho Hušbauera, takovýhle věci by se měly, nebo offside samozřejmě. Jo, když padne gol. Mm-hmm. Ale, ne, ale to je potom to, o tom, mělo... co říkal Radek, že prostě tam musí být člověk, který řekne, já to nechci vidět, já jsem si prostě naprosto jistý. Jako. A to si myslím, že má být právo toho rozhodčí. No dobře, a pak slyšíš, proč teda to nechtěl vidět, že jo? To slyšíš po těch ohlasech, proč se tam nejde podívat, když tam to video je? No, ale to musí to ustát, jako to je prostě, jsme lidi, my nejsme roboti, který prostě hrajou kvůli televizi. A navíc rozhodčí je za to placené, že jo? Hele, a nepomohlo by, já vím, že se tomu fotbalový svět brání, asi to nikdy nedokážem, ale my o to usilujem, jestli ta komunikace by náhodou neměla být veřejná, aby to lidi slyšeli, o čem se baví, jak si to vyžádá, co jde zkoumat. Ne? Mě by to vůbec nevadilo, já jsem jeden zápas měl na té Slavii, když hrála Boleslav, byli jsme v podstatě online, to se nahrávalo celý utkání, takže mě by to nevadilo. Otázkou je, co by to přineslo, ale na druhou stranu, jak říkal tady Vojta, mně by se líbilo, kdyby ten hlavní vystoupil po utkání, i po utkání by stačilo říct, podívejte se, pro mě to šlapák nebyl. Já jsem nastavil určitý trend, který jsem držel od první do 20. minuty. Za mě to není penalta, jdu od toho a nese si tu zodpovědnost von, on je za to placený. Samozřejmě mu fanoušci budou nadávat jednoho táboru, to je normální, druhý zase budou říkat, vidíte, my jsme vám to říkali, to k tomu patří, ale není potřeba se schovávat za něco, ale vystoupit. A jestli po utkání už není pozdě v NHL, jak to je slyšet rozhodčí, když jde? Já jsem zrovna taky chtěl říct, že vám to nezávidím ve fotbale rozhodčím, protože a tak se to probírá a takhle. Tam se řekne, rozhodčí prostě byli strašní a nikdo se o tom nebaví, ty jdou prostě na další zápas, další den. Jo, a přitom některý taky ty rozhodčí, to je jak s těma trenérama, to je normálně. To je tak strašného nikdy, já nechápu, jak ty lidi opravdu můžou mít práci. Jako opravdu, práci rozhodčího, to je opravdu jako když... ostuda některý. A pak i ta konverzace prostě. A ta konverzace, to je přece slyšet, ne? Jakoby, nebo ne, co říká. Mezi sebou ne. Jenom, a potom ale vysvětlí jenom, ten verdikt. Jenom vylučujou, no? Tak jenom řekne za co a to je všechno. No a to je dobře, ne? To by třeba mohlo být slyšet. Mě by to nevadilo, já jsem... A v americkém fotbale taky přece je to slyšet, ne? Taky je to slyšet, ale jak říkám, ty rozhodčí tam v Americe v tom jsou tak chráněný, že na ně nemůžete ani, i kdyby měli špatný zápas třeba, tak vůbec nemáte šanci prostě. Oni nemají žádný trest? Vůbec nic. Což...
je škoda někdy. Já už vím, co by mohl být další krok, by bylo prostě, kdyby všech 22 hráčů prostě dostalo detektor lži, takový malinkatý, a ten rozhodčí prostě přijde, byla to ruka. To svítí ti kontrolka. A tam by měl to go or no go, nebo hand, ne, no hand, a něco takového. Prostě, pravda lež. Tak ten lhal, tak jo, tak penalta červená, viděj ven.